Dobrý den, písemka ze 17. ledna 2023, matematika, lesnická Dřevarská fakulta, nastažení, zadání, písemky a řešení, nebo na, nástin řešení, tak je v popisku videa a projdeme si ve stručnosti ty jednotlivé příklady. Z příkladu číslo 1 na derivace, tak já jsem se tam hodně inspiroval ve cvičeních, tady k tímto příkladem, na derivování tímto příkladem, a příkladem, kde nám rostl obsah kruhu, takže poloměr se zvětšoval zadanou rychlostí. Takže pojďme konkrétně vypočítat derivaci mocněné funkce, tak to je jednoduchý. Když derivujeme x na druhou plus 2, na šestou, tak ten exponent se dá dopředu, o jedničku se zmenší a protože uvnitř té mocniny není jenom ta proměna, ale je tam nějaká vnitřní složka, tak se to vynásobí derivace vnitřní složky, což je derivace x na druhou, čili 2x, plus derivace dvojky, čili 0 plus 0, tam psat nemusíme. Derivace toho druhého 1 lomeno odmocněna ze 2 krát e na x, tak 1 lomeno odmocněna ze 2 je konstanta, ač to vypadá tak, jakože je tam použitá odmocněna a tak dál, tak není tam nikde proměna, jo? čili derivujeme výraz, který je konstanta, krát exponenciální funkce. Derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce a zase protože argumentem není x, ale je tam vnitřní složka a krát x, tak musíme vynásobit derivaci té vnitřní složky derivace funkce jedné proměné pomocí limity, tak to určitě v přednáškách rychle najdete, že je tady k tento vzorec. Dá se to zapsat třeba tímto způsobem. Je několik ekvivalentních vzorců jiným zápisem, pokud napíšete to tež, tak to je pochopitelně taky v pořádku. Parciální derivace, ta se od té obyčejné liší jenom tím, že tam je funkce dvou proměných, ale jinak je to to stejné. Jo? Čili máme fx plus h y minus fx y lomeno h a trošku jinak se to označuje. Když v definici derivace vynecháme tu limitu, čili máme jenom tady tenhle ten zlomek, tak máme dopřednou diferenci, na to se ptám v tom c a interpretace s tou limitou je derivace okamžitá rychlost a bez té limity je diference průměrná rychlost. No a v tom D, když máme obsah kruhu daným vzorečkem pi na druhou, víme, že poloměr roste rychlostí 15 za hodinu a v okamžiku, kdy ten poloměr je 230 km, tak nás zajímá, jak rychle roste obsah toho kruhu. No, takže stačí, je to vlastně ten příklad na rozšiřování požáru ve tvaru kruhu, ze cvičení, že se tam mluví o onda 3 místo o požáru, tak to pochopitelně nemá žádný vliv. Čili když tady toto zderivujeme podle času, tak derivace plochy podle času je, tady máme P, to je konstantní násobek, derivace R na druhou je 2R a to R bereme jako Funkcí času, čili to R na druhou je složená funkce, to znamená, zase musíme při derivování vynásobit derivaci vnitřní složky. To R je 230, DR podle DT je 15, čili p krát 2 krát 230 krát 15 km čtverečních za hodinu. Aspoň jedno využití inverzní matice, tak když máme soustavu rovnic ve tvaru A krát X rovná se B, tak z toho se dá to řešení. Pokud matice A má inverzní Matici, tak se to řešení dá najít ve tvaru A na minus první krát B. Další využití je třeba při transformaci souřadnic. U těch symetrických matic, tam když máme vlastní vektory příslušné různým vlastním hodnotám, tak ty jsou na sebe kolmé. Využívali jsme toho ve cvičeních, když třeba jsme hledali vlastní vektory nějaké takovéhle matice, tak stačilo najít jenom ten jeden a ten druhý automaticky byl na to kolmý. Třeba tady k ve cvičení 10, příklad číslo 4, tady máme symetrickou matici a když se postupně, tady je nějaký divný cvičení, takže tam nejdou vidět ty svislý čáry u determinantu, teď už jo, takže když se hledají vlastní vektory, tak když se najde jeden vlastní vektor, tak ten vektor příslušný druhé vlastní hodnotě se dá najít jako vektor, který je k němu kolmý. Tak můžeme si to ověřit třeba nebo úkolem je ověřit tady k toto na matici 2112, 1, 1, 2, takže když se to udělá, No já tady k možná jenom promítnu, jak to, jak to vycházelo. Když se k té matici 2, 2, napíše charakteristická rovnice, tak to je vlastně výpočet tohoto determinantu. Když vynásobíme hlavní diagonálu minus to, co je ve vedlejší diagonále, tak máme tady k tento polynom, když se tam umocní ta závorka na druhou a 4 minus 1 je 3, tak tady potom vyjde výraz, který se dá rozložit na součin lambda minus 3 krát lambda minus 1. To znamená, že tam jsou dva, dvě vlastní čísla, trojka a jednička. Když se použije ta jednička, tak to znamená, že za lambda dosadíme 1, tady bude 2 minus 1 a 2 minus 1 v té hlavní diagonále, to znamená, že tam budou jedničky a řešíme pro vlastní vektory takovouhle soustavu rovnic, tak to vlastně znamená, že u1 plus u2 se rovná 0. To znamená, že u1 je minus u2, tak je jednoduchý najít nějaký vlastní vektor, třeba 1 minus 1. Když se za Lambda dosadí trojka, tak tady v té hlavní diagonále budou minus jedničky a máme minus u1 plus u2 se rovná 0, čili u1 se rovná u2 a to znamená, že vlastní vektor třeba může být 1, 1. No a když se koukneme tady na tohle a na tohlensto a třeba skalárně vynásobíme, tak jde vidět, že ten skalární součin je 0, a to znamená, že ty vektory jsou na sebe kolmé, tak jak jsme očekávali. integrál od 0 do 2 z x na třetí plus 2x, tak primitivní funkce bude x na čtvrtou lomeno 4 plus x na druhou od 0 do 2. Když dosadíme nejdřív horní mes, tak tam je 2 na čtvrtou, to je 16, lomeno 4 je 4, plus 2 na druhou je 4, minus, když se dosadí ta dolní mes, tak tam budou 0, to znamená, že ten výsledek je 8. Po zapnutí obvodu, no, Tady to slovní zadání vlastně není podstatné, tam je důležité to, že nám tam něco roste tady touhle s tou rychlostí a máme tam určitě nárůst za prvních 30 minut. Ten čas je tady v minutách, to znamená, že integrujeme od 0 do 30 výraz 10 x e na minus žádná celá 1 t dt. Je to hodně podobný příkladu, který se dělal na přednášce, když se probíral integrál, Já to tady promítnu, tak tady to je jenom trošku jiná čísla a jiné znamenko, protože tady k teplota klesala, když to nám teplota rostla, ale jinak je to stejné, integruje se pomocí stejných vzorečků a když se ten integrál dopočítá, tak zase to je tady k naznačený v tom řešení. Nezapomenout integrál s exponenciální funkce je ta stejná funkce Uh, ale protože je tady klinární vnitřní složka, tak se musí ta, uh, ten neurčitý integrál vydělit ještě tím minus žádná celá jedna. Tady, si, tady, vidím, že mě tam chybí znamínko minus, tady potom teda taky chybí znamínko minus a tady, a tady ty znamínka tím pádem mají být taky opačný a to potom v tom uh, řešení, na který odkazuju, opravím a ten výsledek, teda ten vychází tady k takhle. Tady už to je potom s opačnýma znamínkama. A pokud potřebujeme integrovat ne s využitím analytického předpisu, ale pokud potřebujeme integrovat třeba funkci, která má zadané hodnoty, tak se dá využít třeba lichoběžníkové pravidlo. Tak to se zase určitě nalistujete v přednáškách a třeba nějaký obrázek a vzoreček vysvětlí, o co se tam jedná. Tak v dalším příkladě byl dotaz, proč vlastně potřebujeme matice do těch konstitutivních zákonů, k čemu nám tam jsou, kdy se bez nich obejdeme, tak obejdeme se bez nich, když máme izotropní materiál, protože tam tok a gradient veličiny, která ten tok vlastně dává do pohybu, třeba u Fourierova zákona tok tepla a gradient teploty míří stejným směrem, nebo přesně, teda přesně opačným směrem nebo jinak se to dá říct, že ten tok je přesně ve směru spádu teploty. U anizotropních materiálů, třeba u dřeva, tam tady tohle z toho nefunguje, tam vzhledem k tomu, že v různých směrech jsou různé vlastnosti, tak ten tok nemusí mít přesně stejný směr, jako je spád teploty, a proto potřebujeme nějaký zobrazení, který nám dokáže měnit směr vektoru. No a to je přesně ta to je přesně maticový součin. Tak diferenciální rovnice, tady to je jednoduchoučky. Tady vlastně jsem se inspiroval zase ve cvičeních, i ve cvičeních číslo 2, kde jsme se věnovali využití derivací i potom v přednáškách, které se týkaly diferenciálních rovnic, jsme se zabývali vlastně tím nejběžnějším způsobem, jak modelovat populaci, která žije prostředí s omezenou nosnou kapacitou. Tam se předpokládá, že rychlost je uměrná současně velikosti a volnému místu v tom životním prostředí, no, Čili konstanta uměrnosti velikost populace a místo v tom životním prostředí, čili třeba nevím, k minus x, anebo by se to dalo brát procentem, kolik procent toho životního prostředí je ještě volného, čili 1 minus x lomeno k, 100% minus podíl, kolik je obsazeno. Čili buď jedno nebo druhé, nebo něco ekvivalentního. Když napíšete, tak to bude model, který vystihuje tady tuhle. tu, tu Tuhle tu situaci v bodě A. V bodě B, když tam máme přidat lov konstantní intenzity, tak to se vlastně ta rovnice opíše a odečte se konstanta. Ten růst se zpomalí konstantním faktorem. No a grafem tady tohoto je parabola, která je otočená vrcholem nahoru. To H od té paraboly vlastně odčítá konstantní hodnotu. No a když ta parabola bude vypadat třeba takhle a to H bude v téhle výšce, tak tam pořád ještě zůstávají místa, kde ta parabola je vyšší než to H, čili ten rozdíl bude kladný a ta populace bude přežívat. Pokud by to H ovšem bylo hodně velký, tak ta populace vyhine. Rozebíralo se to v tom cvičení číslo 2. Tady příklad číslo 6. Příklad číslo tady se argumentovalo třeba posouváním té pravé strany té diferenciální rovnice směrem dolů, tak to je ekvivalentní. Tak, další model do sklepa starého domu proniká rozpraskanými základy radon, konstantní rychlostí. Větráním se daří to množství snižovat rychlostí, která je uměrná tomu množství. Čili když si x označí množství toho radonu, tak konstantní rychlosti přibývá, by třeba mohla být konstanta k 1, a ubývá to větráním, a ta intenzita toho úbytku, tak je uměrná množství toho radonu. Množství jsme řekli, že označíme x, to znamená, že tam bude nějaká konstanta krát x, tak třeba konstanta k2. No a v tom posledním e, příkladě tam vlastně máme e, modelovat e, šíření ondatry v čase a v prostoru a máme použít dvourozměrný izotropní homogenní lineární materiál, to znamená, že když napíšeme difuzní rovnici, tak protože ten materiál je homogenní a lineární, tak se dá difuzní koeficient. Považovat za konstantu a to znamená, že nepotřebujeme derivace, ale stačí nám druhé derivace, čili difuzní koeficient krát druhá derivace podle x plus stejný difuzní koeficient, protože ten materiál je izotropní krát druhá derivace podle y a ještě rozhodnout, jestli tam je teda nějaký zdroj a jestli ten proces je stacionární či nestacionární, tak tedy se říká, že datry se množí, čili těch ondater tam přibývá, čili zdroj tam musí být, a když chceme sledovat vývoj v čase, tak tam tu derivaci podle času taky pochopitelně potřebujeme. Takže kdyby něco nebylo jasné, tak se klidně ozvěte běžnýma komunikačníma kanálama a jinak úspěšným gratuluju a neúspěšní přijďte na konzultaci nebo... Si prohlédněte ty předchozí písemky, je to pořád na jedno brdo, určitě zvládneme.